Bílý beránek. Slyšíte v tom ty Vánoce? Zastávka je přímo na hranici Prahy 17 a 13 na frekventované ulici Jeremiášova, která pak na jih pokračuje do Stodulek, objíždí celé sídliště a končí u stanice Nové Butovice. Na druhé straně končí křižovatkou Bílý beránek. Napravo pokračuje ulice Plzeňská, na kterou se při příští křižovatce u zastávky Hlužičkova napojuje tramvová trať z Hřeb na Anděl. Rovně dojedeme ulicí Slánskou nad stejnojmenou tramvovou křižovatku a dál potom k Bílé hoře. Doleva míří ulice Na Radosti do Zličína a navíc je tam ještě jedno chudé nástupiště zastávky Bílý beránek. Z tohle nástupiště vyjíždí minibusová linka 164, protože na křižovatce odbočuje doleva a tak nemůže zastavit v běžný zastávce. Když se vrátíme zpět, vedle nepříliš udržovaného nástupiště ve směru Stodulky je zelený prostor a les. Druhé nástupiště je něco zajímavější, nad ním jsou obytné domy kolem Dlouhatánské uličky nad viaduktem. Aby se na tu ulici dalo pěšky vyjít, je chodník zvýšený, takže vlastně vedle silnice zelený strmý kopec. Jak vánoční. Na druhé straně je viadukt, nebo spíš prostě železniční most, železniční tratí ze Zličína na Anděl, kde jezdí linka S65. Za mostem je cesta nahoru, po které se dostaneme až k zapadlému kostelu Nalezení svatého kříže. Zastávka je rozhodně zajímavá a okolí hodně netradiční. Bohužel je ošklivá. Ještě zmíním, že název pochází pravděpodobně z bývalého hostince v těchto místech. Za pocit 68% a hezké Vánoce.